Já jsem ji nepotřeboval nahoru. Do toho kopce, jo? Do kterého? No tady vůbec, tady jsem měl spíš na dvojku, ale... No tady ne, tady jsem měl taky. Ale u té závory ty jsi ještě před tou závorou nahoru. Tam jsem měl na jedničku. Jednou jsem potřeboval spojku... Já nahoru a podíval se na mapě, že to jde krásně v oběd. Já taky, ty vole, po ty za tou závorou, viď? No já taky, ty vole. Můžeš tlačit. Cože? Můžeš tlačit. Jo, normální kokot jeden. To mi zapadne tady. Já se s tím nemůžu rozjet ani na rovině. To nezabírá ani na rovině. A to žokovce. No já jsem tu spojku používal jenom když jsem to, pojďte mi to pomoct dát na hlavní. Já musím zmačknout spojku. No dobrý. O to drží nežerovská víra. To já ti nebudu tahat na varanem, vole. Musíme vytáhnout všichni tři, jo? Já jsem, ty vole, vy jste fakt čuráci. Já ti ukážu, jak jsem to... Jo, Ryšavý, dobrý den, prosím vás, já jsem jel v lese a motorka mi sklouzla dolů a rozbila se mi. Jaký je oficiální postup řešení tohoto problému? Co budete chtít řešit? Vytažení motorky? Vytažení motorky. Motorka je pojištěna u nás, bylo pojištěný. Ano. Tak mi dejte SPZ motorky. Pomoty číslo, víš? Jakoby nějaký. A jak je hluboko? Jak je daleko? Jo, takhle, jo, no zhruba 10-15 metrů víc, ne? 40. Aha, dobře, tak jo, tak jsme takhle domluvení do hodinky Tak jo. a pana. Dobře, tak jo, díky. Naschle. Však tam je závora, on to nemůže obět. Tak seš kokos, ještě mě zjebou, že jsem to zbytečně. Před závorkou. OK, takže čus. Já vás vítám u dalšího videa. A dneska vás tady vítám z lesa. Jsem tady s Davidem. A za náma jde Dan s Floriánem. Mám tady Varadero z minulého videa, musel jsem ho bohužel hnát lesem kvůli tomu kokovi. Tamhle dole, to uvidíte, stojí DTčko. Momentálně, co jste viděli, byla příjezdová cesta, jak jsem sem jel. Janovský musel trošku používat spojku. Tam před tou závorou, jak jsem jel doleva. No a zkoušeli jsme volat na odtahovku. Je to kousek od jezeří, oficiálně to je 10-15 metrů, to je vidět. A snad nám to vytáhnou. Doufám, že nás nezjebou. Ryšavý, prosím. No, dobrý, znovu kotovka, ale mě to tady vede podél šachty.
Podél šachty, je, hele, nemohli byste přijet k Jezeří, nahoru k zámku Jezeří? To je Řetína, že jo? Do Jeřetína a z Jeřetína k zámku Jezeří. Nahoru, je tam parkoviště. Já bych vás pak doprovodil. Já teďka jdu domů na motorce, jedu pro Hubcuk. Z řetěze, myslím, že jsme to neskusili vytáhnout tím. Takže tam budu za 20 minut, což budete v té vysoké pece zhruba taky. Takže bychom se mohli sejít na tom parkovišti u Jezeří a domluvili bychom se a já bych vás doprovodil. No, dobrý. Tak jo, tak mi když tak zavolejte. Jo? Naschle. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard.